Vítám vás u sledování dnešních video odpovědí na vaše otázky ve skupině Děti třetího tisíciletí, což je podpůrná skupina pro rodiče nejen domácích školáků. A dnešní téma, které vyvstalo od vás, je čtenářský deník. A mě by hodně zajímalo, když se řekne tohle sousloví, jak se v tom cítíte a jaký na to máte vzpomínky, co to ve vás vyvolává za emoce. Protože já i po těch 30-40 letech, co jsem venku ze základního školství, tak si nemůžu pomoct, ale vždycky tam cítím ještě takovou tu pachuť toho, jak jsme fakt drtili ty výpisky a různě jsme se snažili sehnat u svých sestřenic a bratranců a sourozenců. Tenkrát ještě nebyl internet, takže to ještě byla jiná liga. A vlastně mě to vždycky překvapí, jak hluboko se ty emoce vryjou, jo, a jak ten přístup fakt je strašně důležitý k tomu čtení, ke knihám a jak je skvělý, že v rámci domácí školy máme jednoduše možnost to dělat jinak, v klidu a hlavně po svým. No a teďka ta otázka, možná jsem si ji mohla tady i najít, abychom si ji řekli úplně přesně. Jaký máš názor na čtenářský deník? Jsme čtenářská rodina, jsem ráda, že děti ke čtení inklinují. Čteme jim každý den před spaním. I 2 starší děti už se začaly sami docela číst. A moc ráda bych je nějak motivovala k aspoň nějaké evidenci přečtených knih, ať už do portfolia, nebo i pro svou potřebu. Samozřejmě po nich nemá smysl chtít rozsah a rigidnost čtenářských deníků, jak je známe ze svého dětství. Ale i tak je to moc nebaví, proto uvítám jakékoliv nápady a inspiraci, jak to dělají jiné homeschoolerské rodiny. A v souvislosti s tím mě ještě napadá, řeší se i dnes povinná četba, po případě, jak se k ní staví vstřícné domoškolácké školy a také metodičky domácího vzdělávání. Já bych možná začala teda tou druhou polovinou otázky, jak se k tomu staví na domoškoláckých nebo na školách, kde domácí vzdělávání nějakým způsobem funguje v rámci dobré praxe. A hlavně bych mluvila asi za sebe, protože povinná četba jako taková, to je prostě pojem, který si každá škola nějakým způsobem řídí sama. Samozřejmě jsou je nějaký rámcový vzdělávací plán a podle rámcového vzdělávacího plánu, to už asi víceméně všichni víme, se tvoří školní vzdělávací plány a tam samozřejmě můžeme najít i literaturu a jsou tam určitě i okruhy, anebo dokonce i konkrétní jména, autoři, konkrétní díla, která ty děti mají na té škole přečíst. Tam je opravdu důležité to, aby vy podle toho, kde jste zapsaní v domácím vzdělávání, na jaké škole, tak se podívali do těch vzdělávacích plánů školních a mrkli se, jak je to tam zakotvený a jestli opravdu máte číst něco konkrétního nebo ne. Já na těch školách, kde jsem pracovala a pracuju, tak na drtivé většině nebyly tak konkrétní výstupy, byly to spíš tematické okruhy. A v rámci domácího vzdělávání to spíše byla inspirační rovina, než jakoby rovina taková ta faktická, že opravdu takhle to přesně jakoby musí být. A v oblasti té literatury jsem hodně s těma dětma pracovala právě na základě toho, jak na tom s tím čtením byli, protože mě vždycky přišlo důležitý, ne, aby si přečetli, nevím, konkrétně Válku z Mloky nebo prostě Babičku, ale mě vždycky zajímalo právě to, jaký vztah k tomu čtení mají, jak jim to jde, jestli nemají nějaký obtíže, jestli jim to nepřekáží ve vzdělávání třeba v nějakých jiných tématech. A to, jestli potom jsme došli k tomu, že si přečetli Kytice, nebo tak, to už je úplně jakoby jiná věc. Jo. Takže já si prostě myslím, že do domácí školy patří především budování vztahu. A myslím si, že v těch vzdělávacích plánech a v tom RVP vlastně ta prapůvodní myšlenka šla taky tímhle směrem. Ty čtenářský deníky, jak je známe z dob jako minulých, takový to fakt rigidní psaní, jako obsahu, postav a tak podobně, tak taky mělo za cíl hlavně, aby ty děti četly, hlavně, aby jako si osvojili vůbec tu čtecí dovednost, aby pochopili nějakou svoji historii, svoje kořeny toho českého národa nebo měli přehled ve světové literatuře. Ale tím, že to bylo v těch školních lavicích, kde
se vlastně všechno dělá hodně nebo hlavně dělalo dřív unifikovaně. A šlo o to, aby se to dalo i porovnat, kdo to má napsaný líp, hůř, mělo to nějakou jednotnou formu, tak se vlastně tato esence, tato prapůvodní snaha ty děti k tomu získat, tak se vlastně vytratila. No a bohužel na některých školách v tomhle schématu jedou vesele dál. Je spoustu pedagogů, kteří si tvoří vlastní čtenářský listy, různý jako druhy sice klasických čtenářských deníků, ale už jako s jinýma vhledama. Určitě najdete někde na internetu různé podoby čtenářských deníků, kde máte třeba 50 variant toho, jak se na tu knížku dá zareagovat. To znamená, že tam není vždycky napiš děj, ale je tam třeba, která postava tě nejvíc bavila, nebo prostě, nevím, která legrační příhoda tě nejvíc zaujala, nebo jo, prostě určitě něco najdete. Moc doporučuji hledat i v anglických zdrojích, protože nevím, třeba některé moje děti, zvlášť ty mladší, už té angličtině jeli tak, že potom byly radši, třeba když jsme měli v pololetí, odevzdávat ve školách nějakou vzorovou slohovou práci a anglicky psaný text, tak moje děti to psaly vždycky nejdřív v angličtině, protože to s tím neměli problém a ta čeština je nějak nebavila. Takže určitě se neomezujte jenom na český zdroje, ale zkuste hledat různé podoby čtenářských deníků a zápisů knih i v angličtině, protože můžete najít mnohem širší spektrum, ten anglický svět je větší. A teď už přecházíme teda k té druhé polovině té otázky a to jsou ty konkrétní zdroje. Jo. A u toho já nejdřív řeknu, nebo ne, to řeknu až, no to je jedno, řeknu to klidně na začátek, jo. Řeknu na začátek to, co u všech těch nápadů, který mě třeba prošly rukama, je vlastně nejdůležitější. To, co to má přinést, je opravdu ten zážitek, případně pozastavení se a zamyšlení nad tou knihou, nad tím, co se tam jako dělo. Co se týká nějakých předepsaných knih, tak samozřejmě můžete je nabízet, ale můžete je nabízet i v nějakých zkrácených formách, prostě nějakých třeba komiksů nebo výtahů. Nějaký platformě, to byla platforma jakoby ne pro dospěláky, ale pro děti. A on tam psal jako kratičký, třeba na 4-5 řádků informace právě, co jako zrovna dělá v domácí škole. Jo. A oni nemají potřebu najednou něco někam zaznamenávat. Jo. A ve chvíli, jako jsou děti, které jsou systematický a milujou to. Jo. A jsou děti, které jako pro ně to v tu vteřinu končí. Jo.